A Kačenka tady jede z půdy, ano. To je hrozně velká krabice. To je všechno Playmobil? No. Ještě tam je jedna velká. Tak to je moc, ne? No her. To by jsem ti měla... Herina. No her, jo, to. Ahoj přátelé, já vás vítám u dalšího Mama vlogu. Včera jsem natáčela vlog a dneska opět, přátelé, jako nechtěla jsem, ale protože se děje něco výjimečného, tak jsem se rozhodla, že budeme natáčet s Kačenkou. Kačenka přišla před chvilkou ze školy. Já jsem akorát vyzvedla holčičky ze školky a ze sliček. Anička už je s tím zubem teda lepší, ale ráno jsme jí dávali ibuflon, protože měla bolesti. Ano, Terezička si hraje, jak vidíte. Se svýma panenkama, viď? Ano a Anička usnula. Já jsem měla v plánu, přátelé, že když přijdu ze školky, tak bychom se sebrali s Kačkou a jeli bychom koupit boty zimní. Kačence ještě jedny, protože potřebuje takové ty školní boty. Aby to nebylo úplně gerlachy, ale aby měla boty. Protože u nás už musí padat sníh. Tu ten týden od pátku už je, stále bude sněžit už. Aspoň to teda všude takhle už jako píšou na předpovědích. Takže tak, a teď už jdeme na to, já vám chci ukázat, co budeme dělat. Já jsem se dneska dopoledne zbláznila a když jsem se stříhla vlog, který už jsem vydala, tak jsem se rozhodla, že udělám Kačence radost, ano, a přestavím pokojíček. Takže Kačim, ahoj. Ahoj. Kačenka totiž chtěla mít v pokojíčku trošku víc místa, že se sem dá Playmobil, ano. Takže jsme si říkali s Kačkou, že bychom to zkusili trošku přešoupat tady, aby se sem ten Playmobil nějakým stylem vešel, ano. Takže jsem právě udělala takový kompromis, koukejte na to, jak jsme to vyřešili. Kačenka to teda neřešila, já jsem to vyřešila sama. A čekala jsem právě přijet ze školy, jak si to bude líbit. Kačenka je spokojená. Já jsem dřív. Ano, já jsem taky spokojená, protože přátelé, Kačenka dneska dostala 2+ z toho testu z angličtiny. Z angličtiny, viď Kači? Takže to je super. Ano a už to vidíte, vidíte to přátelé, hned za dveřma, ano. Jsme přišoupili tu postel úplně ke stěně. Tudíž teda nemůžeme používat ty dva zadní šuplíky, ale Kačence stačí i tyto, ano. A vzniklo tady spoustu místa, jak vidíte. Takže sem se dá Playmobil. A do tohoto šuplíku dáme Playmobil. A ještě nám chybí zavěsit kytara. Ano, kam teda? Ano, sem dáme kytaru. S tímhletím. Ano. Tady byla teda kytara, ano. Tady bychom dali bástl věci. A tady do toho šuplíku bychom dali Playmobil, aby si Kačenka mohla vyndat, který nebude používat. A tady objednáme jinou skřínku, to tady nebude tohleto, to jsem se dala jenom tak provizorně zatím. Ano, to máme navíc. A ta skřínka vlastně bude vyšší, trošičku větší, ano. S dvouma fochama, že může vlastně do třech výšek dávat Kačenka pak tam taky Playmobil si, že? Mm-hmm. Ano, jinak tady máme ještě nepořádek, tohleto všechno musíme odnosit pryč. A tady vlastně jsou ty bedny s tím Playmobilem, ano. Jsou to teda dvě velké bedny a dvě malé bedny. Tak jdeme na to, Kači? Mm-hmm. Než se Anna zbudí, jeď. Jo, až jsem vám chtěla ukázat ten test, přátelé. Tak to vypadá. První stránka 17 z 18 bodů. Druhá stránka 9,5 bodů z 10 bodů. Třetí stránka 9,5 z 12, ano. A poslední stránka 9 z 10. Ano. Že? Takže tak. Takže tady vlastně vidíte 2+, že dostala, celkově měla 45 bodů z 50. Takže super, no. Přátelé, máme hotovo. Je taky teda asi 17:15. Honza akorát přišel z práce a hned na to teda odjel, protože jel koupit něco k baterii. Já vám to taky potom ukážu. Ale nejdříve vám ukážu ten Kačenky pokojíček. Kačenka si ještě teda píše úkol. Protože jsme to do teďka dělali. A ještě to není hotový. Přesně tak. Jinak Kačka má úkol z čeho? Z
Zdojč. Jenom zdojč, nebo ještě něco? Jenom zdojč. OK. Takže tady se nic nezměnilo na tom místě, že? Ale je tady teda, jak vidíte, o hodně víc místa. Podívejte na to, jo. Plně paráda. Ne? Ano, a tady teda, to máme takhle. Jako, vlastně tady je 1,40 m místo, no. Ano, takže ta kačka tady, jak jsem nechala ten malý kobereček, aby si na to mohla sednout, když si hraje. A má tady takhle pár takových těch zimních chat. To je ten náš nejoblíbenější domeček, ta rodinná vila, ano. Náš kolotoč, no. Jože, ano. No tak. Takhle vlastně jsme nechali ten stoleček. Ten je, přátelé, fakt skvělej, protože si můžete odendavat ten tác. Ano, a můžete vlastně třeba takhle jíst a tak. A tady je ta postel, no, takhle u té strany, kůšlich. Jediné, co nám chybí, je připevnit tu kytaru, no. Ano, tu připevníme takhle semle, aby nezasahovala do té postele, když takhle budeme sedět, nebo s holkama bude kačenka sedět, tak aby se mohli opřít a koukat se pěkně na telku, že? Tak si myslím, že jako dobrý, ne? Takže toto ještě odneseme. Jinak si myslím, že teďka je úplně perfektně využitá ta lampička, že krásně udělá světlo. Ano. Můžete vlastně snímovat a zesilovat. Myslím si, že perfektní. Jo, ještě jsem zapomněla. Mám ukázat, jak jsme to udělali teda v šuplíkách. My vlastně teďka vlastně nemůžeme používat ty zadní dva šuplíky. Takže jsem vyklidila teda tašky. Tašky jsme dali dolů na chodbu. Tam vlastně jsou všechny ty baťohy a tohleto spolu s těma čepicema. To stejně dostala i praktický, ano. A pak jsme ještě vyndali teda peřinu, co měla kačenka náhradní s polštářem a prostíradlo a tuto. Takže tu ty dvě věci jsme vyndali, ano. A ještě jsme vyndali potom jedny věci a to byly takové ty věci, takové ty hračky všude, jaký co kačenka taky měla. A papíry tam měla a fotky a tak, ano. A to jsme si zařadili jinak. No, tady v tom šuplíku byly původně Baskl věci, to jsou ty věci na vyrábění. A ty jsme teda přendali sem, já vám to ukážu. Ano, tady. Je to teda plný, ano. A tento druhý šuplík je plný Playmobilu. Vidíte to? Takže kačenka vlastně všechny tyhle ty, co nepoužívá, nemá postaven, může si to kdykoliv změnit, si může postavit, že? Ano. Má takový ty velký kusy. A jinak, přátelé, tady má kačenka paňáčky. Tady pod tím má takový ty drobné věci. Tady zatím vidíte auta, ano, a tady. Tady jsou takový ten nábytek. Vidíte, že tady ty díry malý. A ten nábytek a tak. Vybavení domečku, no. Takže. A jinak teda, tady jsme to taky trochu sklidili. Tady to vlastně zůstává. To už na tom jsme nesahali. Tady spodní prádlo. Všude. Kalhotky a ponožky, ano. A tady jsme nechali takový ty papíry všelijaký. Ano. A tady z druhé straně jsou takový ty jiné věci. Například tady kačenka má taky ještě věci z gymnastiky, nějaký to nosí na plavání, třeba ten batůžek, nebo tady má takový ty mačkátka všelijaký pod tím. A zde jsou zase takové věci všelijaký ještě z těch masek. Co tady má ty pistoly a všelijaký takový ty kostýmy, jako je třeba z krásky a zvíře, tak no. To by tady v budoucnu taky potom nebylo, to by potom jsme dávali někam dolů, do herny. Protože tam by měla být nějaká prostě skříň přímo na ty kostýmy. Ale zatím prostě tak, no. Takže, doufám, že se vám to líbí. My jsme s tím teda spokojení, protože kačenka si aspoň může užít pořádně Vánoce, viď? A může si tady pěkně sama taky hrát s tím Playmobilem, protože, jak říkám, bude ještě dlouho trvat, než ty herny budou hotové, nebo než ta herna bude hotová. A my to aspoň takhle můžeme natáčet a nemusíme tam mít ten Playmobil, protože ten zrovna zabírá docela hodně taky místa. Takže tak. Jinak Ana už je z hůru, viď? Čo? Dneska si jde na paní učitelku. Anička dlouho spala, takže my jsme nakonec vlastně nejeli do toho koupit ty boty. Takže pojďme zítra. A tady jsem vám, přátelé, ještě chtěla ukázat tu naši toaletu. Tady je dětský záchod. Tady je dospělácký. A jinak my jsme, máme tady nový toto. Ano. Honzík koupil teda v Čechách. On to koupil v Plzni. Tohle tu Moru. Myslím, že na 6,5 litru je ten průtokový ohřívač, ano. Ale dneska jel koupit právě, nepasuje vlastně z té baterie, ten průměr je asi 1,5 cm, tedy 2.
No nějak tak, takže to nepasuje, musí koupit nějaký redukce. Takže tak. Takže nám tady o tom vlastně poteče už voda teplá, no. A zatím neteče nic, že kvůli tomu. Protože už jsme přidali novou baterii, jsme koupili. A tu starou jsme dali pryč. Ta stará vlastně byla jenom na studenou vodu, no. Co je? Bolí zub zase už, no, tak dáme ještě medicínku. My jsme právě s tátou dneska chtěli jít do Kauflandu nakoupit a nestihli jsme to, tak byli u zubaře. Já ti dám medicínku, počkej. Že schodím tu tenka. Ježiš, já jsem to vylila. To by nějaká voda, to nešla být do toho, Ani. Ano, to je záclon. To je ptáček, veď tam. A tuto je záclona, ale vidíš, to patří tady. Víš, to je záclona. Do okna. A tady máš ještě jiný paňáčky. Tady máš třeba konička, vidíš. Nebo zebru. A hele, to je Harry. No, to je koníček, veď. Ten je krásný, co? Líbí? Líbí se ti ten koníček? Ahoj přátelé, já vás vítám u dalšího Mama Vlogu. Je 9:35 ráno, je pátek, dneska je 26.11. Já akorát jsem si sedla k počítači, že budu chvilku pracovat. Uklidila jsem ukáž tady pokojíček a tady spí mi teda Anička. Přátelé, teďka to bylo náročné. My jsme byli vlastně v pondělí, to jsem ještě natáčela ten vlog toho zubaře našeho tady. A Anička je teda objednaná na 13. prosince, že jí ty zuby spraví pod tou narkózou. Ale ten stav toho zoubku jednoho se natolik zhoršil, že Anička měla strašné bolesti, celou noc proplakala. Tak jsme vlastně celou noc ve středu protelefonovali, kam bychom mohli jít na nějakou noční službu. Do Passau jsme volali. Prostě všude možně. Že bychom třeba jeli do Regensburgu, i když je to dál, prostě bychom někam sjeli. Přátelé, nikde tady neměli první pomoc zubní pro děti. Jako pro takové malé dítě. Nikdy nám ji nevzali. Takže my jsme jí vlastně jenom dávali prášky nebo medicínu.